Divadlo Alfa uvádí pohádky ovčí babičky. Beránek a falešní beránci. Povím vám pohádku o beránkovi a falešných beráncích a taky o tom vlčím tancování. Pěkně seďte a tiše poslouchejte. Beránek se pásl pod lesem a ovečka se pásla s ním. Najednou, kde se vzali, tu se vzali, vyřítili se z lesa tři úplně cizí beránci. Nazdar, beránku. Nazdar. Nazdar. Kdo pak jste? Vždyť vidíš, my jsme přece beránci. No, beránci. A proč pak mluvíte tak tlustými hlasy? Opravdoví beránci mluví hlásky tenkými jako ty nejtenčí vlásky. Ba ne, vy nejste žádní beránci, ale vlci. A chcete mi ukrást ovečku. Ať už jste pryč. Ti cizí beránci byli samozřejmě vlci za beránky převlečení. Ale to by nebyli vlci, kdyby to nechali jen tak. Sundají si beránčí hlavy a dlouze dumají. Třeba... Nebo... A najednou... Nápad. Rozhodnou se zajít ke kováři, aby jim stenčil hlásky. Hej, kováři! Upiluj nám, prosím tě, trochu jazyky, ať nemluvíme, víš co, tak tlustými hlasy. Kovář vezme pilník a všem třem trochu upiluje jazyky. Vlci si přetáhnou přes hlavy beránčí kůže a hop a skok, už jsou znovu zpátky na louce. Nazdar, beránku. Nazdar. Ahoj, beránku. Nazdar, kdo pak jste? Já jsem beránek. Já taky. Já jsem úplně opravdický beránek. Kde pak? Praví beránci mluví hlásky daleko tenčími než vy. Vy totiž nejste žádní beránci, ale vlci. A chcete mi ukrást ovečku. Ať už jste pryč. Vlci se tedy vrátí do lesa, dají čumáky dohromady a dlouze dumají. Třeba... Nebo... Rozhodnou se, že nejlépe udělají, když zajdou opět ke kováři a hlasy si nechají stenčit ještě víc. Sundají si beránčí hlavy a jdou. Hej, kováři! Rozklepej nám trochu jazyky, ať nemluvíme, no víš co, tak tlustými hlasy. Jo, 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 rozklepej nám jazyky. Kovář vezme kladivo a všem třem rozklepe jazyky úplně na placičky. Vlci si přetáhnou přes hlavy beránčí kůže a co by dub, už jsou znovu zpátky na louce. Tě péro, beránku, ahoj, ahoj. Nazdár, kdo pak jste? My jsme beránci, že jo? Jo, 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 jo. Co vás vede? Praví beránci mluví lásky daleko tenčími než vy. Vy nejste žádní beránci, ale vlci. A chcete mi ukrást ovečku. Ať už jste pryč. Vlci už začínali mít všech těch trápení s tenkým hláskem plné zuby. Místo, aby se jazykem olizovali po dobré večeři, kovář jim ho piloval či do něho tloukl kladivem. Všechno je pořád špatně. Budeme si muset ještě víc stenčit hlasy. Nejlépe uděláme, když půjdeme zase ke kováři a poprosíme ho, aby nám jazyky ještě trochu povytáhl. A třeba to pomůže. Jo, třeba to pomůže. Jo, jo.
Kovář vezme kleště a povytáhne jim jazyky tak daleko z tlam. Že když je chtějí zavřít, musí si nejdřív ty svoje natažené jazyky srolovat do ruličky. Ale takhle se nám ty jazyky budou plést pod nohy. Zakopneme a natlučeme si. Jo, Weiss, šlápl jsi mi na jazyk. Musíme je srolovat jako frkačku na pouti. Vlci si přetáhnou přes hlavy beránčí kůže a co by dub, už jsou znovu zpátky na louce. Ahoj, čau. Nazdar, beránku. Nazdar, kdo pak jste? Si děláš srandu? Jsme přeci beránci. Úplně opravdický beránci. To by mohlo být. Hlásky máte tenké jako vlásky. Ale proč jste vlastně přišli? V tom vlk vytasí rádio, spustí muziku a začne povídat nějakou báchorku o tom, že přišli jen tak na návštěvu, aby si mohli zatancovat s ovečkou parádní beránčí tanec. Beránek, jako by mu ani na ovečce nezáleželo, chytil ovečku a předal jí k tanci. Ovečka vysekla pukrle a klidně s těmi třemi vykutálenými beránky tancuje až k lesu. Jenomže ona, ta ovečka, není opravdová ovečka. Je to převlečený ovčákův pes. Jen co vlci vycení přes beránčí kůži vlčí zuby, uvidí z čista jasna, jak se z ovečky vyklube převlečený ovčákův pes. A tak místo velkého vlčího vítězství nastal na louce u lesa svižný vlčí tanec. Pomoc! My už nebudeme dál tancovat. My už budeme hodní. Bubu! A pak už nastal večer a beránek s ovečkou šli spát. Věděli, že se musí dobře vyspat, protože následující den je čeká náročná cesta k ovčí babičce. A jak se už hrozně moc těšili na tu nejlepší bábovku ze všech bábovek, spokojeně usnuli. Ale teď už dobrou noc a ať vám vlci ví celou noc.